Tak dobrý den, vážení přátelé. Po pár dnech zase jsem zpátky u stavby Tempestíka. Bohužel přes týden jsem fakt neměl vůbec nějak sílu něco dělat, jsem byl fakt unavený. Ještě jsem měl nějaký povinnosti, takže až teprve dneska jsem se sem dostal, abych je páteček, takže se budu asi hodně unavený, takže mi to možná nebude moc mluvit. Ale aspoň můžu něco už konečně dělat. Takže já jsem tady ještě jednou vybrousil. Taky to vybrousil tady ten předek, tady by to mělo být snad už dokonalý. Tady snad uvidíme, až to dáme surfík, když tak to ještě poopravím, tady to samý. Tady taky, takže tady asi bych dodělal tady nějaký ty paneláže, to rytí ještě, to tady teďkon, co tady teďkon je samozřejmě zbroušený. Jinak už mi konečně přišly ještě nějaký ty doplňky, tak si můžeme představit ještě v úvodu. Takže mám tady konečně ty upínací pásy, tak je tam budeme moc dneska asi aplikovat, bych to viděl. A tady mám ty masky na toho Klostermana, doufám, že to je správně IFE. Ten kříž. Takže tady to jsou dvě věci, které jsem si tady ještě pořídil. Tak, pustíme se tam nejdřív asi začnu, teda opravím tady jedno z toho rytí. Tam trošku blíž k sobě a trošku to přiblížím. Takže začneme to nejdřív, to bylo asi protáhnu. Nejdřív to protáhnu pilkou. Tak a teď to dojedu ještě tím hasegaváckým řidíkem. Tak, tady tam svítí žádný, není tady, tady jsou vyloženě jenom nity. Tady koukám, že mi to tady vylezlo. Tak tady to prasklo. Jak to, že to tady zase prasklo, přátelé? Ty, jak to, že mi to tady zase prasklo? To snad není možný. No tak já to budu muset vzít ještě teda asi ze spoda pořádně to přilepím to teda asi. Tady mám reveláckou kontaktu. Aplikuju tam reveláckou kontaktu dovnitř. A nechám to právě vytvrdnout teda, no, takže. To jsem teda docela překvapený, jakože to tam ještě pořád není to tvrdý. Pořádně nevidím, ale tak já jsem na to koukal, já jsem tam teďka teda zkoušel dávat to křídlo a to možná tím jsem si toho hnul, asi když jsem to, no nevím, nás nic dělá, musíme to ještě to nemůžeme uspěchat, musíme to ještě teda dotáhnout, pořádně doladit. Tak nechám to pořádně vytvrdnout a
Takže byl prostě vás můžu uklidit. Aspoň to udělám asi. Ne. Asi nemá co ani tady dodělávat ty. Míty. Jsem se chtěl udělat takovou trošku, jestli bych měl použít nějakou ještě s většíma. To zase co je jako 35, ale možná, že ty míty by tam mohly být. Tady mi přijde, že jsou takový, ty 20 mě hodně blízko u sebe. Zkusím tohle to kolo. Jo, tohle je přesně ono. Zkusím to tady teda dojet. Teda trošičku ujelo. Trošičku dost. Předěláme, nedá se nic dělat. Zatáčí totiž to řidlo nějak doleva. Jak to je zatáčí, nebo nemělo zatáčet přece. Tady se brousil teda taky vlastně ten. Defekt to tam vlastně byl, že jo. Tak, zkusím to vybrousit, jak to bude vypadat. Přijde mi takový jako hodně hrubý tohle, to teda musím říct, tohle je to hodno. Ale možná se to můžeme zdát, uvidíme až to. Protáhnu, proleju tím řídkým lepidlem a zbrousím. Tak teď trošku pročistím ty níty tímhle s tím řídkým lepidlem. Mě to teda fakt zatočilo šíleně, to budu muset celý asi předělat. Musím prodloužit zase ten už tam zase nedošel, ale nevím, ten štěteček na dno toho, ty klávičky. Tady vždycky nevýhoda tady těch lepidel, že když se dostanete pod určitou úroveň té hladiny, tak už tam ten štětec prostě nedošáhne, jo. Musím se koupit to lepidlo nový, já to vždycky zapomenu. Vždycky přemýšlím, co si chci koupit a tady ty lepidla prostě. Mám tady dvě a obě jsou jako takhle poloprázdný, jo. Tohle to je poloprázdný, protože jsem skoro celý rozlil na stůl. A tohle jsem sdělal. No nic,
tak tady to zatím necháme vejít, zatím asi jako nebudu řešit moc. Já prosím. No to má čas prostě, tady to jsem teďko slepil, tak snad už to bude držet. To necháme teda vytvrdnout. Takhle teda to je blbý, že tohle se vyklá, jo, tohle kolečko, to je blbý. Jinak tady ty rydla jsou, to se teda rydla ty... jsou fakt superový, ale tohle to jedno teda, tohle ty ostatní jsem používal. A ty jsou v pohodě. Jak to dotáhnu, to nevím jak. Já to vymyslím, já to dotáhnu snad. Tak asi se podívám teda na ty pedály, upínací pásy. To se tam do nich leze. Dobře, myslel jsem to nejjednodušším možným způsobem násilím hrubým. Samozřejmě chyba, že už tam to sedlo mám hotový, takže to je samozřejmě složitější. Tady jsou ty pásy, jsou v tom petliku ještě. Takže, tady jsou dvoje, tak počkejte, tak to jsou na dvě verze nebo jak. Jo, oni jsou ještě jedny jako vzadu, jo, a do prčic. Další produkty, no, tak tohle to máme, že jo, zrovna ty. To se radlo, teda se nepořizovalo. No, tak teď jsem zjel, jak to tam teda budu dát, že tam tady to všechno vlastně mám. A to tam ještě někam dávám. Že ty opískový upínací pásy jsou vlastně jenom, jenom tady ten předek, že jo, tam ten zadek není, no víme, především to nebudeme nějak rotit, že jo. Především to nebudeme nějak rotit. Vlastně jsem z toho zmaten teďko malinko, který jsou tady kam. Oni jsou ty jedničky stejný, to vypadá. Nebo jsou to nějaké možnosti, jak to udělat do prčic. Já jsem tak inteligentní vždycky v pátek odpoledne, jo. Nebo v pátek večer. Vidět malit nic, slepný, zastaný, originál díl, stavěvnice, to je jasný. No prostě z tady vyříznu tu jedničku a budem pak se uvidí co dál.
A jako ten začátek je mi jasný, ale jak to tady potom pokračuje dál? Proč je tam tohle z toho takového? Takže ty pásy mají být někam. A konec toho černého, jestli na to koukám. Konec toho černého polstrování. Takže jestli to vidím dobře, tak nějak takhle by to mělo být. Zlomený sem. Pak je to celý zpátky. Takže nějak takhle, že by to bylo vidíčky. Takže musí to jít ještě víc dolů. To budu zahrnout takhle. Takhle taky. Tak. Aby to neodčnívalo od toho, že jo, to je nevýhoda potom tady těch drátů, že oni se pak jako o to. A nic budu muset asi prostě hold, jak se říká, přiheftnout trošku vteřináčkem. Tady na těch částech tam dám vteřináček a pak to, až to tady zaschne, tak to posuneme dál. Takže vteřináček. Je tam ještě nějaký? Takže by nebyl. No, měl bych tady mít v zásobě ještě jeden, doufám, že tady mám.
Doufám, že není taky vyschlý, to už. Ne. Ten ještě cajkovní. Takže. Trošku sem. Tak. Tak jedna by snad měla držet. Ještě druhý pásík. Teď ještě tady tu zadní část, která tam dáme bydlo. Tak. To by jsme měli, takže to máme aspoň ty hlavní, ten hlavní pás už tam mám jeden. Říkám nestandardně dělaný až po nalepení celého kokpitu dovnitř. Tak, teď teda tam dáme ty poslední přesky. Ty jsou jo, dvě dvojky a dvě trojky, jasně. Stejně nechápu vůbec tohleto, co jako je tohle z toho uchycení. Chápu vlastně, co to je. Nebo jestli to mělo být zlomený pod tím tak nahoru? Asi jo. A já to udělal blbě. Že to určitě mělo být vohnutý pak ještě nahoru a provlečený tady tím ze spoda. A abych to ještě tak mohl jako udělat tadyhle z toho. Ne, blbost, nemohlo to být takhle nahoru, vlastně to je kravina, protože tohle to by bylo vlastně špičkou nahoru, že jo?
A nebo to mělo být, jo, počkat, to mělo být přes tohle, to ještě do prčíc, jak už to vidím. Jo. A to bych mohl ještě zkusit nějak vymyslet. Ono to vlastně, ty upínací pásy byly vlastně asi vedle až sem, že jo, k tomu. Sem a tady tudy dolem, no to jsem ale pitomej teda. Tam drží asi co, nebo ne. To je tak, jasně, když člověk se, aby to tam nedrželo, to tam nedrží, aby to tam nedrží. A když by si člověk přál, aby to tam nedrželo, no dá se myslet. Zkusím to vymyslet ještě jinak teda. Musím to udělat, tady na to napojit a to jsem to teda pomyslel. No, uvidíme, dám tam zatím teda ty postranní pásy. Člověk to má z toho jako pochopit, že jo. Přitom tady to je jasně vidět, že to má být přes to, ať tady to vidím. Že to má protáhnout, nepočkat. Jo, ono se to mělo protáhnout ze spoda nahoru. To jsem pitomej, teď to vidím. Ze spoda tomhle s těma dvouma. Aldo, aldo. Tam to fakt drží asi hodně, to už asi neodlepím, co? Odlepím, ale to ještě jo. Tak to zkusíme ještě nějak předělat. Nevím, jestli to ještě půjde, ale... Aspoň, že bych tady ucvak teda ten řemínek. A tu přesku, že bych ustřík. Ona už nepůjde, myslím, že ještě mu to asi neudělám. Prčit, to jsem si teda zase zadělal na... Jo, jde to. No, vidíte to, jo. To jsem celý já prostě, jo. Ale máme to zase s koncertem, přátelé, máme to zase s koncertem, to je tu tragédii. Už tady mám samozřejmě polámaný ty lepty, že jo. Já použiju ten druhý, jsou tam dva. Takže zkusíme ještě jeden pokus, jo. To jako jste neviděli. Ještě jsou tady ty pásy dva dvoje. Asi pro takový šikule, jako jsem já. Pro takový šikule, jako je Alde. Tak, teď jsem teda zvědavý, jestli mi to povede protáhnout nějak spodkem toho letadla, abych to tam, ale to bych mohl zvládnout. To bych přátelé mohl zvládnout, já tomu věřím, že jo.
To je zase challenge tohle. Sobě zase to přitáhnout. Jako co je blbý, že se ten dvor, jak mu člověk na něj jako trošičku víc zatlačí, nebo to. Počkat, tomu stejně obrácím, vlastně mi to došlo. Já ho vlastně musím mít. Počkat, takhle ho musím mít, jasně. Takže jsem si to otočil obráceně. Aspoň se mi to, aspoň by to mělo jít za hez teďko. Bude boj tohle to, je sorry. Tohle bude líčky boj. Lidi, tohle bude teda něco. Doufám, že jestli se někdo dívat na tady to video a tady to mohlo bude zastavit, tak se poučíte z mých chyb opět. Jo. Protože já jsem fakt šikulatý, lidičky, já jsem fakt šikovnej, to neuvěřitelně. Ale já tomu věřím, že to tam dám. Já tomu prostě věřím. Ještě když mi tady teda trénuje kolery, to prostě nemůže nejít. Jo, to je fakt jako hardcore, to je situace. Dobře. A to je tak, když si Alda usmyslí, že to tam prostě dá, jak to tam patří, jo. Jestli to jako už mám jeden pokus, takže... To tam teda všechno vadí, abych to tam prostě čil. Tudy. Že ono to nějak totiž... Jsem to já trošku blíž k sobě.
Podívejte se, jak mi tady vylezli přesně tam, kde jsem nechtěl. O kousíček vedle. Potřeba třetí ruku teď, fakt třetí ruka by mi pomohla. Podívejte se, jak přišel kousek, aby mi to tam prolezlo. Pojď. Vidíte, to už mi tady vylejzají. Chci udělat nějakou špatnou, nějaký špatný pohyb, aby mi to zase nezalezlo zpátky. Tak, takhle. Tam ten vteřiňák, abych se tady zafixoval, aby mi to nespadlo zase zpátky dolů. Nechce se mi na to šát těma pinzetama, protože si myslím, že to tím akorát ohýbám a ono se to začne pak lámat, což nechci, že jo. Takže spíš tím párátkem. Tak, super. A teď si to tady zafixuju. Tady na tom sedadle přímo už. Tak, fixuju, dobrý. Ještě, že tam ty upínací pásy fakt byly dvoje, protože jinak už bych byl, víte kde. Přesně tam bych byl. Knipl mi tady vadí. Chci mít úplně jako vohnutý, úplně jako do nějaký špičky, takže to ještě. A tak musím zafixovat znova. Jsem to ohýbal, tak jsem to samozřejmě vohnul.
to, když se u nás nehrá piano, tak se u nás zpívá. Tak to u nás prostě funguje. Tak. Takže je pás zafixovaný. Co si ještě trošku napidla, zafixuji druhý. Tak napínavá činnost skončila, tak teď už to mám snad správně. Doufám, že jsem to pochopil dobře, že to takhle má být. Já doufám, že jo, tak logicky by tady měly být upínáky, že na tom přesto hozený. Tak jdem tam dát na ty postraní. Děkuju, že jste mi tam poslali ty pásy dvoje. Opravdu to oceňuju. Když jsem tyhle ty zničil. Tak tady už to snad bude úspěšnější. Takže dáme tam dvojku nejdřív. Tak, vydržeme ji. Ostrým skalpelem samozřejmě, že jo, to je jasný. Pacičku jsem chtěl odstranit, tohle tam patří třeba, takže mi se to odstraňovat. Asi tam teda patří. Tak, teď to musím sformovat, jak tady nakreslení. Takhle. Takže tady odsaď to vedeme nahoru mírně.
pak tady by měla být ta přeska přes to na druhou stranu. Takže nahoru, ještě asi víc nahoru. Jak je to křeslo vysoký. Zase to párátko, abych to měl vohnutý aspoň trošku nějak tak do obloučku. Já jsem tak šikovnej, že jo? Tak. Samozřejmě optimálně by se s tím pracovalo, je mi to jasný, že to všichni říkáte, že dřív jsem tam byl tu sračku, že jo. Ale to jsem ještě nevěděl, že jsem si ty pásy, tak já jsem si je zapomněl koupit, a pak jsem si říkal, že už se nedali, protože se koupat nebudu. A pak mi to samozřejmě nedalo, takže jsem si je pořídil, že jo, a teď s tím takhle bojuju, že jo. Tak je mi jasný, že nejlíp tam dávají ty pásy, když tam je ta sračka ještě není nalepená v tom letadle. Samozřejmě Alda ví všechno a proto to dělá takhle, aby to dokázal ukázat, že to dá tam dát, i když už to máte. Takzvaně skoro postavený letadlo. Samozřejmě, že vidíte, že to není úplně optimální. Ale přece se nebudeme u toho nějak zbytečně rozčilovat. Důležitý je, přátelé, věřit a ono se dílo nakonec podaří. Nevím, do jaký míry tam vidíte. Možná tam vidíte líp než já, paradoxně, to bych se vůbec nedělil. Protože já tam vidím fakt hodně špatně. Nějak by tam mohlo být, ale tam, co mi tam vadí, tak je tam ta... tak je tam ta pitomá... taková ta páka, co šteluje, to se dalo, že jo, to tam asi normálně... nevím, jak to s ním je. No, tam se tam vteřináku fixnu to opět. Takže jo, fixování mě jde. Něco pěkně zafixovat. Teď jsem si zafixoval třeba prsk párátku, taky to není špatná věc. Taky můžu doporučit, taky paráda. Oh.
tady je dobrý, že ještě tam aspoň to spodní křídlo, že se to dá aspoň teda ještě tady de facto z druhé strany trošku nějak ohnout, jo. By to spíš mělo být asi takhle, si myslím, Aldo. Takhle spíš bych to viděl, že to mělo být, takže si to co oprav, ano, dobře, opravím to. Tak. No je to boj. Já vím, je to boj. Když tady ten pás logicky musí být přece jako okolo pasu, že jo? Takže nemůže být tak na kraji, jak jsem to tam měl nalepený původně. Spíš by měl být takhle nějak asi dělený. Takhle nějak. Takže fixujeme znova, fixujeme na novém místě. Na tom, kde si myslím, že by to mělo spíš být. Já jsem nechtěl, aby se to otočilo, to je špatně. Tak, takhle tam zůstal. Tak. Takhle nějak bych to představoval. Tak jdeme tam dát to, tu trojku, nebo co to je. To je zase líčky boj, teda co? To je boj. Si vidíš, že jsem s nima leptama docela dlouho nedělal. Takže trojka, to je patří jak. Jo, takže to zase ohneme přes to párátko, to ohnu tady tudy takhle nahoru.
Tak ty přesky to má být v půlce vohnutý. Takže takhle nějak by to mělo fungovat. Tak fixnu si to zase tradičně. Tak teď se jim to povedlo pěkně na poprvé chytit. Tam to rádně zaschnout. Teď to mají pěkný sklon, tady jsem to zrefil fakt dobře hned na poprvé. Tak, nechám to zasknout, pak to přivohnu. Takže ty upínací pásy tam máme, to je snad tak v pohodě, a to si myslím líp než bez nich. Snad to mám teda dobře, nakonec. Nakonec snad jsem to nějak udělal. Tak, zbylý pásy si schovám do vrakoviště, on se bude něco hodit. Škoda jsem tady ty dva zničil, možná by se to ještě použít, ale jako přesky tam jsou, schovám si je, člověk nikdy neví, že jo. Třeba na Tajfuna do 32-novýho bych ho mohl k tomu použít. Takže si to schovám celý, jak to mám. Takže mi tam došlo, ne, že se to má takhle protáhnout ze spoda. No prostě nenapadlo. Koukám pár rád, tam musím asi dávat k tomu. Tak zakonzervujeme to na tom Tajfunovi. Myslím si, že Tajfun a ten pes měl asi minimálně podobný typ, asi tam asi nebyl žádný velký rozdíl.
Tak, co teď, přátelé? Teď se napiju, protože mám strašnou žízeň. Má to nějaký vyčerpávající. Je. Ono spíš celý týden nevyčerpávající. Tak. Co teď? Teda do čeho se pustíme? Tady mám ještě 8krát jsem se stáhnul originál návod do toho speciálního bio. Myslím si, že to je trošičku malinko i jiný, jo. Je to fakt jako skánová výtisk, teda už to pochopili. Já bych tady měl teda udělat asi ty chladíče, nebo ty křídla, bych se pustil těch křídel. Dodělat tady ty všechny výstvoji, tady jsou těch křídlek, že jo. A pak to stříknout, možná bych mohl. No. Takže vlastně pak budem dělat zase ty klapky, že jo, ještě vlastně přistávací. Tady bych mohl teda dát ty kolejnice, abych to měl ten kokpit už vlastně hotovej. To bych tam mohl dát prosto. Takže to jsou díly, to je I38. I38, počkejte, já mám vlastně ty všechny. Tady. I38, kde to je, Ičko. Háčko. Ječko. Jasně. Jo, 38 a to jsou stejný, koukám, dobrý. To radši odstřínu trošku dál, abych, nevím, jak to tam je. Nalepený, tak to mám. Ježíš, podívejte se, jak jsem blbej, já jsem to zlomil. To jsem ale pitomej teda. Co mu to zlomit? Ty vole. Hlavně se ještě říkám, abych si na to dal pozor, abych to nepoškodil, že jo. Měš to je teda pěkně. Pak nechápu, jak jsem mohl tady blbě zlomit. Už mám na sebe zase vztek, přátelé. Už mám na sebe zase vztek. Kde to bylo zlomení z té strany? Tady. No, musíme to použít to řídký lepidlo a fakt to tam úplně ultra přesně přilepit zpátky. No. Tady asi nic dělat. Ježiš, co tady mám zase za...
čem to vlastně patří. Tahleta potvůrka. To tady fakt nevím teďko, jestli to má být jako... To má asi jezdit ten překryt, ne, já si myslím. Počkejte, já tady uříznu i ten, co to je. E14. E14, abych viděl, kam to teda vlastně jako mám přilepit, jak to má vůbec jako vypadat. Věrečkový rámeček. Věrečko, tady je 13, tady to je. Nevím, jestli to takhle má přes to vejít, nebo ne. Asi možná... Tyjo, sedí to tam parádně takhle. Tyhle kolejnice mají být teda... Fakt asi takové mezi tím teda. Teda moje... Teď jsem z toho fakt zmatený. Podívám se, jestli na tom Revelovu návodu nebude vidět líp. Čiže tady to vypadá, že to je tou kolejnicí nahoru, ale jo, asi jo, kolejnicí nahoru to má být. Mám se dělat na pana Revela, jestli třeba tady to zrovna výjimečně nemá pan Revel líp znázorněný. Já bych se asi divil, kdyby to měl pan Revel líp. Jo, tady to je docela vidět dobře zrovna, teda musím říct, že ta kolejnice má být fakt jako vystoupávání nahoru. A to zní docela logicky, že jo, potom ten překryt mohl jezdit, ale znáte to jistota, že jo, když to člověk se jistý, tak pak aby to nelepil blbě, a to už obzvlášť u mě, že jo. Já jsem na to specialista, něco lepit blbě. Takže to mám tu éru tady. Takže by to mělo být takhle, no. Prej.
dám tu barvu, aby to tam drželo. Tady teda si použiju kontaktu na tohle stop, protože chci mít pěkně přilepený. Tak jedna. Trošičku ještě vezmu tu hranu, protože tady to je přesně, pak to tady nedosedne a ten milimetr mi dáme jako tady na druhé straně. Může trošku překážet. Bum. Tak, teď tam zkusím teda dát tohle. Vidí, to vypadá dobře. Teď mi koukám malinko to chce ještě začistit, protože to tam pak nedosedne. Tak.
tak dobře, já tohle teda použiju černý lepidlo. Řídkýho typu. To začíná malinko jako rýsovat, musím říct, jako začíná se mi to líbit. Takže ty upínací pás tam vlastně ještě můžu ten pás trošku ještě upravit. A tak on ještě nebyl dostatečně zafixovaný, protože mi tam zase se odlepil, takže tam musíme ještě přidat trošku toho seřináku. Já jsem nevěděl, kam jsem dal ten zátku z ty kontakty tady. Tak ještě jednou. Tak dobrý, už snad to bude dobrý, už snad to bude dobrý. To mám teda taky, jsem přeskočil tady malinko některé části, ale to nevadí. Doufám, že to není k žádnému na škodu, já jsem to tam odlepil teď. Teda asi do toho, do těch křídel, ať to můžu příště stříknout a můžu pokračovat s těma klapkama příště.
tak to máme tady teda. To, co tam myslím, že mu to vlastně ještě nebudu moc nic dělat, když dokud nebudou ty křídla dohromady spojení, zlepení, že? Takže co já, počkejte, co já potřebuji ještě nalepit, jo, tady to světlo. Tohle světlo tam musím dát. A kulomety. Hehehe. 153, 154, kde to je? Jíčko. Asi chci pěnat ty kulomety, kde to se budeme zase vyhledat. Je to jíčko, jo. Jo, 52, 54, 53, jasně, že jo. Takže to se budu muset navrtat. No, to není problém, tak já tam už to těch křídlo asi dám. A pak je navrtám. V těch křídlech, až budou už to nalepený. Takže ty 52 jsou vnitřní. Jasně. 54. Jedna. Druhá. Já mám brousítko tady. Tak říkám, jestli tady by nebylo lepší použít spíš jako injekční jehly. Ale nevím, jestli mám takhle širokou. Tak se teďko nejsem jistý, jako jestli mám takhle širokou jehlu. Musím to očistit a uvidíme, jak to bude vypadat. Třeba mi to odletí z prstů jenom z pinzety a budu nucený to vyrobit rovnou znova. Takže to je jedna. Tady to jsou ještě ty další, hlavně tam ty budou kratší, ty malý, tam bude větší nebezpečí, že to odletí. Ono už teda tady je dost velký nebezpečí, že mi to odletí z prstu. Do pinzety to ani dávat nebudu, protože to by bylo jasný. Maximálně při tom lepení to tam dám, ale teď při tom brušení určitě ne. Tak, jdeme to tam nalepit. To jsou ty další, takže ty patří. Ven, že já jsem říkal, jo.
Tak, první tam je. Uvidím, jak to bude vypadat, no. Já věřím, když to vyvrtám, že by to mohlo vypadat dobře, ale stejně je to divný, že tam takhle do takovýhle špičkový stavebnice, do takovýhle jenom, že to třeba aspoň nějak nevyvrtali, jo, nebo nějak to nenaznačili. To je docela jako překvapivý pro mě. Já jsem teda viděl právě hlavně, ale to je pro tu kanonovou bitevní verzi Tempesta, nebo jestli nějaká taková je, a s těma dlouhýma kanonama, co měl třeba Spitfire nebo tak, že jo. Já budu stavět toho Klostermanovýho a ten měl krátký, aspoň doufám teď, že tady nekecám nějaký nesmysly. Já se s vámi podívám, co tady vlastně má ten rybářský náhod, jestli má stejný zbraně, nebo jestli má nějaký delší. Protože on tady možná v té konverzi bylo možná, no tady jsou ty dlouhý, to jsou tyhle ty přesně. Teď jsem teda zvědavý. A to vlastně zjistím tady, no to má ty dlouhý, vlastně. Tohle má dlouhý, tenhle taky. A tenhle taky. A teď já si jdu vidět, přátelé, vygooglit Klostermana. A teď doufám, že nezjistím, že tam má taky ty dlouhý. Já si myslím, že co si pamatuju, že lítal s těma krátkými. Tak doufám, že to tak bude. Tak tady mám ten návod, ten teďko nepotřebuju, že samozřejmě. Takže pak jsem to měl. Galerie, tady mám galerii. Tohle nechci, taktik map to taky nechci, taky ne. Tohle už mám vytištění, to taky nechci, takže si otevřu Google znova. Tempest. A Tempest kokpit, tak teď se podívám, zjistím, že mám špatně tam daný ty. Že tam špatně daný ten, ty pásy, ne? No, tak nezjistím, nevím. Jsem to chtěl na Klostermana, že jo? Tempest. Klostermana. Koukejte, vidíte, mám, jak jsem říkal, má ty krátký, jenom tyhle ty čumá, tyhle ty zubáčky tam vepředu. A ty pásy vypadají, že mám dobře už. Nakonec jsem to snad zvládnul dobře teda udělat. Bylo špatně ještě k tomu koupit takovýhle pilota, jak tam lezí do toho Tempesta. To má teda odření až podle mě. To jako má to pěkný, ale tohle je moc odření. A tak ještě bych řekl, tak jako, nevím. Není to úplně šálek kávy. Můj. No nic, takže to jsem byl vlastně věděl, akorát jestli to má ty, tady to bude vidět, že má jenom ty krátký kanóny. Jo, vidíte to? Le Grand Charles. No. Tak jo. Takže to jsem spokojený. Takže to mám v křídle. Tam dám ty malý. Doufám, že ty mě ulítnou zase ty 51, nebo co to bylo, že jo? To
Kde jsou? Ty mají hlavně. Počkejte, myslím, že to je tady. Padesátrojky jsou ty malý. Ty jsou kde? Tady. To jsou fakt takový čudlíčci malinký. Doufám, že mě ulítnou. Já mám zase... Nemám lupu, já mám brejle, což je... Bohužel v mém případě už... špatná viditelnost. Takže 1,53. Druhá 53. Stejně škoda, že jsem ten rebel, když už jako nedal i tu kamufláž na toho Kostrmana. Nebo verzi s těma krátkýma koronama a s obtiskama. Tak teď jsem teda zvědavý, jak tohle to dokážu, budou si tady mi to neumítlo. Že to je přesně jak jsem říkal, že že tady ta pinzeta je dobrá na to broušení v těch malých, bych to ještě nezakřít, tak dojdu do dílu, ale s tím je to většinou neulítá, jako s tý kovový, tam to vždycky udělá ping a je to pryč. Ta plastová fakt docela drží. Teď jsem to tam moc nepotvrdil. Dělící roviny zbrousit, což je samozřejmě takhle malý díl, strašně těžký. Tak druhý malinký dílek. Tohle už bych prostě bez té lupy fakt nemohl vůbec dělat. To teď jsem koukal normálně na novou špičkovou firmu. Pepo, to by mě zajímalo na ně tebe. Až tak ti hodím někam odkaz. Firma, která je jako česká, nevím, jak se jmenujou, který budou dělat rezinové stavebnice československých letadel, ale samý třeba takový ty prototypy, já nevím, těsně před válkou, jo, co budí to takový ty bombardéry a tohle stvo. A mají údajně připravu i blocha 200 ve čtvrtce, jo, to, co jsem říkal, tak to je pecka, jo, to prostě... Znáte mě, jak jsem blochýdní, nebo jak to nazval. Takže blocha ve čtvrtce, to si 100% pořídím. Když má to byla asi pěkná darda. Protože to jsou vlastně... celorezinový stavebnice, takže to s nějakou tou formou asi 3D tisku to asi dělají. Ale fakt to vypadalo pěkně, co jsem viděl, tak vypadalo fakt pěkně. Jaký ty nákresy a tohle to. Asi je zajímavý, že ty modely oni vlastně udělají v různých měřítkách a zákazník si bude vlastně si řekne, jaký měřítku to, nebo takhle. Budou to vlastně stejný modely vlastně podle nějakých plánů, kteří se to pochopili. Prostě ten model si budete moc nechat vytisnout v různých měřítkách. Jo. Takže 2,70, 8,40 a některý jsme dokonce i ve 2,30. Pak už to samozřejmě bylo asi palby, jo. To jako se, ten, to kolik,
to asi bude potřeba 3D tisku nebo tak, toho materiálu, času. Ale je to jako zajímavý, že něco takového jako vůbec jako někdo začal dělat. Už jsem zase mimo kameru, já nevím, jak to vždycky natočit. Vždycky si to nějak z hlavou odstrčím, nebo to... zaberu blíž, abyste to něco měli, abyste něco viděli, a pak nakonec zjistím, že nevíte nic. Zase jako špatně tady jako lepí, nebo jak to nazval. Já pak to vyvrtám, teda samozřejmě, až budu mít to křídlo slepený už k sobě ty poloviny. Trošku ještě přidávat bydla. Já tohle to... Ale pořád je zaschnout. Tak, ještě tady mám jeden poslední díl. A bych se nepomalu možná mohl lepit to křídlo dohromady. To jsou nějaký ty... to bylo? Reflektory, že jo? K4. K4. Tady je káčko. Vždycky, když tady nejdu jenom ten požadovaný rámeček. To má fakt jenom bílý téčko, jasně. Háčko. Já tady vůbec, jo, počkej, toto je káčko, to je clear určitě. To znamená, že to bude čirý díl. Jasně. To bude 100% čirý díl. Jo, je to ono, jasně.
Jak to bude si ten... Skoro, že se vystříhnu, to jsem zvědavý, jak tam půjde. To je pěkně udělaný, to pancérování okolo, nebo co to je. Okolo toho překrytu. Jo, to tam bude pasovat dobře. To tam dopasujem potom. Uklidím to, ať to nepoškodím. Úplně ať se znám, že jo. S váma taky musím podělit o jednu věc, která jsem sám mám zahradní jezírko a v něm mám zlatý takový ty oranžový karase, že barevný různý, ty kojáky. A na zimu je dávám vždycky do skleníku, do takového velikánského sudu, oni tam vždycky každou zimu krásně vydržejí a vždycky je přes zimu krmím takovýma těma jako granulema speciálně pro kojáky. Jo. A vždycky jsem kupoval takový obyčejný, takový prostě obyčejný bílý, jo. A teď jsem byl ve Zvěrím, jak jsou minulý týden, říkám, koupím jim nějaký lepší krmín, tak fakt asi za 200 pro kojáky, prostě na vybarvení tam psali, že to je, že se pěkně vybarví, potom to, tak jsem to koupil. Trošku jsem jim toho nasypal, oni pár jich zezobali, že jo, z hladiny. Oni jsou na mě zvyklí, takže když jakmile tam přijdu, tak už prostě jezdí nahoře a čekají, co jsem tam hodím. No, přišel jsem tam za 2 dny a tadyhle to krmení, to barevný, úplně pustilo úplně takový jako mastní fleky, úplně se to celá ta voda obarvila na červeno. Karasy všichni to plavali, to jo, ne břichem zůru a všichni na tady oděchu, skoro už mrtví. Takže mě dneska nezbývalo nic jiného, než jim vyměnit kompletně celou vodu, tak jsem to ještě po práci jsem to dělal, tak doufám, že to ještě nakonec teda nějak kucí zvládnou. Jo, a to si řeknete, koupím jim lepší krmení, jo, ať se mají fanfárově a takhle to dopadne. Počkejte, jak to patří, tohle to potvora. Ty vůbec netuším, jak to patří. To si musím teda naštudovat pořádně. Ale to z jedné strany by to mělo být zúžený. Je z týhle. Tak dobře, já to dávám přesně obráceně, tak to tam nemůže nic dál dopasovat, když to dáváš obráceně, stejně to tam pořádně nechce jít. Jo, už to tam asi je. Dobře, tak to tam mám nalepený, teď to tam ještě musím nějak nabarvit, že jo? Logicky. Takže já to nejdřív přilepím, zkusím to tak trošku kápnout toho černého lepidla, snad toho nějak neušpiním.
Zkusím na to dát to křídlo, jestli to máme dobře. No, samozřejmě to druhý, no jasně. No, teď jsem tady seknul do toho kulometu. Otázka, jestli to tam nebudu muset pak stejně ještě dát znova. Koukám, že ty kulomety tam stejně budu muset asi nalepit fakt až teprve po těch křídlech, nevím, proč to tam je napsaný dřív. Tak určitě já se tam, kam si to mám, abych to nestratil. No. No, tady si tam. Tak. Já jsem to zkusit, jestli tam hlavně teda nevadí to světlo. Ne, absolutně ne. Absolutně tam nevadí. Tak dobře, jdeme to na třídce a to... Světlo. Interiér byla zelená. Ti takhle vypadá, že to je úplně přesně ta barva, podle tady toho. Stejně se těžko zkoučí přesnej odstín, že jo? Si myslím teda. Kolik říkám tady připravený, jasně. To ještě musím být, jak tam má být vůbec jako natřený a barvený. Takže to všechno až na ty prostřední světýlka, teda interiérovou zelenou. Nějaký plastický takový jako dovnitř koukám. Takže takhle hens. Tam dám trošku jistý bary do těch z těch.
Tak, teď potřebuju teda tu červenou a zelenou. A to by nám je hodně řídká, aby to bylo jenom vyloženě. Voda spíš taková. Hlavy průměrný. Takže zelená je tady, asi taková nějaká, abych to viděl. Svítivá, nebo tady mám ještě nějakou svítivější. Asi v 5 to bude, ono to bude ideální. Mám červenou mám vyndanou tamhle, jasný. Červená má být tohle z toho. Tak, to je ta červená. Druhá bude zelená. Zelená je tráva, fotbal, to je hra. Koukáte na město si zlavy fotbale. Já popravdě, přátelé, ani moc nečel. Jsem koukal chvilku na Portugalsko s Ghanou, nebo co to bylo. Takže jsem viděl to Ronalda. A to, co teda tam předváděli ty Portugalci jako z zápasu, že to mám ještě se nechvali utíct to vítězství, teda, tak to hlavně ten brankář, to byl úplně nejvíc. Takovouhle minelu jsem teda dlouho neviděl. Oh, no, nechtěl jí vůbec povolit. Tak, takhle to stačí. Tak, asi budu moct nastavit už to křídlo. Teď koukám ještě přátelé. To bude jako stěžejní zase část, že slepit křídlo. Co myslím. Jasně, pak se tam teprve lepí ty ostatní věci, tohle tam všechno mám vlastně. Tak to jsem zvědavý, teď jak tam bude to křídlo. Podívat na něj. Trošku se škrábu tu hranu, aby to šlo potřebně. Tady vlastně musím sundat ty, protože tady budou ty kapky potom. Teďka mi došlo, tady jsem měl ještě něco udělat s těma
tou náběžkou, mám takový dobrý, mám se závod těch klapek. Náběžku do třída, že jo? No jasně. Počkat, ale to mohlo být asi jenom na tom jednom tým části, dopadče snad to udělá. Ale to potom asi vydělám, až to bude přilepený, doufám, že to nebude vadit. To... Nebo tady to, jo, tady to píšou, zůžit celý to. Jo, takže tady ta hrana se má schodit, srazit. Já vím, že ten zvuk asi není úplně příjemný. Tak snad to bude dostatečný už. Zasadnu tu hranu s mydlem. Lepší zvuk, ale myslím, že to je i víc než tím skalpelem. Zbrušený. Tušku nějakou mám, nějakou tušku mám. Šílená tuška.
Tak. Asi tady budu muset zítra trošku uklidit, už tady mám nějaký zase strašný bordel. Takže tady si nakreslím, kam až to potřebuji brousit. To nebrousil zbytečně dál. Špička. No to je jedno, už jsem si to tam naznačil. Tak. Ještě musím vzít víc. Takže přátelé, snad už to mám dostatečně zbrušený. Je, jsem tady zase rozebral úpadku z toho, podporuskují šachty. To prčic, jak to, že to nedrží zase. Tak jsem zase chtěl říct, že máme vůbec možná řeky, že jsme připravení. Takže vidíte, že nejsme. Když si člověk myslí, že je připraven, tak zjistí, že není připraven vůbec.
Tak, teď kolik bychom se tam mohli být připraveni, doufám, že už se mi to nějak nezbortí, že už to takhle tam nějak zaschne. Otázka to je, jestli to, jak to teďka bude všechno sedět. Když se to zařá blíž tu židli, tak abych seděl blíž u vás. Zkusíme to druhý křídlo, jestli tam jde líp, protože tady to mi tam nechce sedět pořádně. Nechce tam pořádně vlíst. Jo, tohle vypadá líp. Ještě taky to není žádný ještě úplně zázrak. Tady blbý tím, že vlastně tady jenom bude ta klapka, tak tady ten spodek tam nemá k čemu být přilepený, že? Prostě. Tady vlastně visí vložně, nemá se to zase zapřít, no. Tady je takhle, takže tadyhle z toho škvíra. No, asi to má být. Tak koukám, že to chce ještě víc seříznout, tady to ještě docela je přes. No, jdeme na to, přátelé, nemá cenu se toho zbytečně bát, kam to teda vlastně až půjde křídlo, kam to mám až dát. Sunlance, jasně, logicky až to. Jinak tady samozřejmě já nebudu vyřezávat a tady nechci dávat žádný přídavný nádrž, nic takovýho. Tohle je čistokrvný stíhač a nádrž je prostě... Nevím, že když třeba lítali nad Francii, že jo, ty svípy, nebo jak se to jmenovalo, tak je nosili, ale... Musím říct, že ta kontakta ve větším množství, jako je teď, docela silně jako aromatizuje zapach. Taky pěkný kentus. Jako takhle v malém to přijde, že to docela voní, ale fakt v tom větším. Teď to bude ta další jako náročná část, protože tady spasovat to křídlo, aby to tam pořádně drželo. Nebo jaký žádná sranda, že jo. Teď koukám, že tohle pila jsem to nějak málo. Tohle tady potřebuji, to drželo fakt jako fest. Festovně.
abych se nešel do toho lepidla, tady neviděl nějakou paseku. Kolíčky. Tady jsou ty kolíčky fakt důležitý. Jo, no. To by tam ale museli ty potvory držet, že jo, Jiřík. Vypadá to pěkně, fakt to vypadá pěkně, musím říct. Ale trošku přesnější by to bylo. Nebo neškodu, už to nemůžeme. Kuličky. Hlavně, že v dílných mám asi 30, jo. Já jsem si zazal prostě jen něco. Tak teď tam zkusím teda dát to druhý křídlo, jsem zvědavý, jak tam bude, protože tam by tam nějak nesedělo. Tadyhle ta část. Prostě nesedí do toho. No už jo. No to tam vlastně už obsluhuje, protože nakonec tak to je v pohodě, takže tady to tam na začátku dávat nebudu, to tam pak fakt napasuju. Až úplně na fertik. Trošku furt ujíždí, jako nevím proč. Malinko to tady ujíždí.
Nevím, aby se tam nalepit ta náběžka, aby se tím nějak zpevnilo. Ne, ty náběžky se tady potom. Jsou taky ty náběžky už vůbec, jak už taky není v jednom. To bylo hodně takový jako... Jsem to ještě tím černým lepidlem, protože mi tady furt nechce jaksi. Tak, na to druhý. Stejně mi to tady zase ulítává do strany. Počít, jak to tam zafixovat, to nevím. Nevím, jak to tam zafixovat, to bych tady musel držet asi hodinu. Jsem na vložení lepidlo, to není vůbec špatný. Tak, jdeme tady na to druhý křídlo. Jsem na to tedy zvědav.
Opět to moc nenamluvím, je to napínavá situace opět. Slepení obě křídla. To podložil ještě milý, když šmouhy od nějakých, já nevím, součil jsem to špinavý, od toho uhlíku nějakýho, nebo co jsem to měl. No už to začíná nabírat trošku. Rády. Sedět. Kolíček mi vylít. Jo, ale sedí to tam, tam se je fakt parádně, musím říct, jako ty křídla na ten trup. Musí dobře, to bude dobrý. Dobrý, vycouváme ještě, dáme tam kolíček zpátky. Nebudeme to uspěchávat, ale ještě, no. Ještě mi tady zaslo pořádně. Nalepím tuhle tu část ještě jednou. Pořádně začistím, protože předtím to tam nějak nechtělo být pořádně. Tak černým lepidlem to tentokrát zkusím tam nalepit.
Tak přátelé, já to vidím, že to asi pro dnešek zabalíme, protože musím ty křídla nechat pořádně proschnout. A už fakt jsem dneska unavený. Tě. Pátek za celý týden toho mám fakt dost. Takže děkuju vám za pozornost. Vy, co jste vydrželi. Vy, co jste to proskákali až do konce. A budu se těšit příště u dalšího nějakého videjka. Tak jo, mějte se, čau, ahoj.